take me to church. I'll worship like a dog at the shrine of your lies. I'll tell you my sins and you can sharpen your knife. Offer me the darkest end. Hello, zdraví z Bozy a já vás vítám u mého nového halloweenského Roblox videa, přátelé. Dneska tu máme Elevator, Scary Elevator, halloweenský, sice možná to točím trošičku pozdě, dá se říct, ale já přesto doufám, že se vám tohle video bude líbit a zanecháte like, a pro tohle video, pokud bychom dali takových 350 lajků, já si myslím, že byste to mohli bez problému dát, tak tam nasaďte ten like, ať to vidím, ať můžeme pokračovat v dalších Roblox videích. Přátelé, já teda se tady nahodím do nějaké té atmosféry, vezmu si tady třeba tady pana Jasona, tady pana, já budu pan Jason dneska budu pan Jason a půjdu do elevatoru, tak do našeho pekelného elevatoru. Tak já jsem hnedka zemřel, takže Jasona si asi brát nebudu, protože to by byl asi hodně špatný nápad. Slyšíte ty zvuky? To je úplně nechutný. Dobrý. Tak už jsme ve výtahu, už to vypadá trošku bezpečně a vypadá to, že za chvíli, za 8 sekund jsme v dalším patře. A uvidíme, co se na nás vrhne za strašidlo, dá se říct. Slendermetro. A sakra. Účelem tohohle elevatoru je, že na každý mapě máte takhle sbírat takhle coiny, až se tady objeví ten Slender. Ne. Já vím, že já jsem to hrál s Vendalem, on natočil video. Vlastně my jsme točili a tohle si pamatuju. Vždycky musíte si stoupnout takhle sem, abyste přežili. Buď tam na to světlo, nebo tady na ten spínač. A máte šanci přežít, pokud teda ten Slenderman nebude skákat. Jo, přesně o tomhle mluvím. No a já to podělal a umřel jsem. Tak přesně takhle to vypadat nemá. Vypadá to, že dneska mi to tedy moc nejde. Ne. Já to tak nenechám. Teďka už to dám, teďka on slibuju, že teďka přežiju. Mám tu i svoji baterku, takže se můžu cítit bezpečně se svojí baterkou. Herobrine. Tak se vrátíme teď k Minecraftu, to vypadá. Ne, Herobrine. Sakra, Herobrine, lidi, to je fakt Herobrine, to je Herobrine z Minecraftu. On tady všechny vraždí. Furt žiju, zastavil se tam a asi chce zabít tu holku nahoře, ale nemůže tam vyskočit. Máme šanci přežít, lidi. Tohle snad dáme. Hlavně být v klidu, hlavně se ne... Chudá holka se spavla. Tak kdokoliv přijde, tak umře. Jestli, tady moje jméno, on říkal, že tohle dám. Já jsem totiž cheater, víte co. Ne, tohle ono to snad ani nějak přežít, jakoby vyhrát nejde. Možná si říkáte, že takový cheatování, ale ono to snad ani nějak nejde. Ale, Bendy. Zase Slenderman? Co mají furt s tím Slendermanem? Tady se mi zdá, že je nějak často ten Slenderman. Tak já tady zkusím sebrat co nejvíce coinů. Dobrý, nejde po mně, to je dobře. Čím víc coinů, tím líp. Pokud teďka nepůjde po mně, tak je to fajn. Takže ono to jde přežít, podle mě, i bez toho, aniž bych byl v tom výtahu na tom světle. Hej, to, jak to spí... Escape! Lidi, když jakoby to vlezete tímhle, tak mu utečete. Takže já jsem to vyhrál, dá se říct, takže já jsem to přežil. Nice. Třeba počkám, až bude konec. Vidíte? A přežil jsem to. On, když tam najdete na té mapě tenhle ten kanál, tak vlastně vy to vyhrajete. Takže budeme, zkusíme teďka hledat kanály. Hele, sladkosti, ty máš jiný svícen, kamaráde. Jak žere ty sladkosti. Krvavá Mary asi. OK, tak to nebude dobrý. Fakt že jo, to je krvavá Mary. Nevím, jestli se ta hudba k tomu zrovna hodí, jo, ale... Kde je nějaký escape? Doufám, že si mě nevšimne. Ta hudba se k tomu vůbec nehodí, ale lidi.
To je jak nějaká komedie, to je jak nějaký scary movie. Pa, pam, pam, pam. Já to přežil, asi jsem vypadl z výtahu, ale přežil jsem to. A to se ví, to, ne, to se ne, nevyplatí, to se počítá. Jsem chtěl říct, jsem chtěl být jak Horst, že to se vyplatí, ale spíš to se počítá, jo? Takže uvidíme, co to bude mít dál. Creeper, zase Minecraft. Tak Creeper, s tím bychom mohli být kamarádi, ne? Aha, to bude asi jiný Creeper. To bude asi trošku jiný Creeper. Jak na to koukám. Zkusíme zase najít ten kanál. Že on bude v tom autě. Hej. Já už myslel, že s tím můžu odjet. Ta hudba. Hej, teď se k tomu vůbec nehodí. To má být strašidelný, to nemá být vtipný. Ježíš, ale zase jsem to dal. Hej, tak teďka už mi to jde. Teďka už jsem se dostal do té hry, si myslím, přátelé, a teďka už mi to jde. Jo. Tak co, dáme další? Dáme nějaký rekord. Do barn. To absolutně netuším, co by mohlo být teda. A sakra. Slyším motorovku? Proč slyším motorovku? Já nechci, aby mě někdo zabil motorovkou. Ne, ne, to je borec s motorovkou. Lidi, musíme utíct borcovi s motorovkou. Já jsem blbec. Tak pokud jste dokoukali do téhle minuty, přátelé, tak napište do komentáře hashtag fail, protože tohle si zaslouží. Mě nezabil tenhle ten borec s motorovkou, já jsem se zabil sám já jsem se zabil sám prostě. Že jsem skočil do ohně. No nejsem já idiot. Napište do komentáře hashtag fail, protože tohle si zaslouží komentáře hashtag fail. Ach, jak já jsem to mohl udělat. Jak jsem to tak trepit. Ach, já jsem blbec. Dobře. The floor is ready, are you? Já jsem ready vždy. Puste to do mě, puste to do mě. Co? Cože? Ne! Ne, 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 co to je? Lidi, co to je? To je nějaký dýňák. On nás zavřel v tom výtahu. Já žiju. Ne, ne, ne. Hej, to nejde přežít tohle, ale... Lidi, tohle nejde přežít. On to někdo přežil. Jak to mohli přežít? Cože? Lidi, tak to mi napište, jestli jste tohle někdy dali, protože teď jsme nemohli utíct z toho výtahu, jak to mohl někdo přežít. Ty kráso. Five Nights at Freddy's. A sakra. Tak to bude nějaký. O, no jasně. Ježiš. Ne, ne. Freddy, ne, ne, já nemám rád plišáky, nech mě. Nebudeš můj plišáček. Ne, nebudeš můj plišák. Běž po někom jiným. Já nechci, abys byl můj plišák. Ne, ne, ty nebudeš můj plišák. Ty nebudeš můj plišák tedy. No, Freddy, ne tedy. Freddy, nebudeš můj plišák. Tak, dobrý. Fúha. Fúha. Mňam, mňam, mňam. Jak tady žere ty bombony, ne? Ty sladkosti. Škoda, že se v Česku... Že zase tohle. Počkej, tak to musíme nějak... Ne, jo, to je tohle. Tak teďka hlavně neskočíš zase do ohně. A myslím, že bychom to mohli zvládnout. Hej, nice, já můžu takhle, jako vylíst tady takhle nahoru. Takhle. A on nemůže na mě, asi. Doufám. Bych chtěl najít ten hatch někde, ale ten tady nikde není, jak koukám. Já radši vylezu tady takhle nahoru, ať přežiju. Musím přežít před magorem s motorovou pilou. Lidi, držíte mi palce? Já doufám, že to zvládnu. Jo, dal jsem to, nice, super. Tak. Bendy, co to je? Má nějakou
Něco mu žere ruku. No, dáme si poslední poschodí, já teďka se musím snažit, abych to dal Charlie. Co to je Charlie, to jsme tady ještě neměli. Myslím, že jsem viděl toho Charlieho. To je Charlie Sheen? Doufám, že mě nenajde. Doufám, že to přežiju. Kde je ten hatch? Tady není hatch, sakra. Vypadá to, že ho tam zasekli. A já zůstanu tady takhle. Jo, to zvládnem. Dali jsme to? Nice! Tak jo lidičky, já moc děkuju za zhlédnutí tohle videa, pokud se vám video líbilo, určitě zanechte like, já budu moc rád a pokud chcete další díl z této minihry, tak dvojnásobně dejte like. Mějte se hezky a zase příště, ahoj!